Hezký dobrý večer vám všem. Impulzy Václava Moravce. Maximální výše podpory v nezaměstnanosti se v lednu zvýšila, a to o 234 koruny na bezmála 14 000 korun. Ještě jednou připomínám, jde o výši maximální. Tu mohou získat jen lidé, kteří o ní zažádali až letos. Drábkova sociální reforma, která platí od začátku měsíce, zpřísnila i podmínky pro čerpání dávek v nezaměstnanosti. Tady jsou slova premiéra, šefa občanských demokratů Petra Nečase. Pokud se ukáže od 1. ledna, že vláda prostě neplní dané slovo, pokud by vláda prostě lékaře podvedla, tak vláda v tom momentě ztrácí legitimitu a je třeba jí to dát jednoznačně najevo. To nebyl premiér Petr Nečas, to byl šéf České lékařské komory Milan Kubek. V současnosti je bez práce víc než 500 000 lidí. Průměrná míra registrované nezaměstnanosti za celý loňský rok dosáhla 8,6%. Nejen o tom bude řeč v dnešních impulzech. Pozvání přijal místopředseda Senátu, místopředseda sociálních demokratů, jinak také stínový ministr práce a sociálních věcí Zdeněk Škromach. Vítejte po čase v impulzech. Přeji hezký dobrý večer. Hezký oranžový podvečer. Připomínám, že dnešní impulzy jsme připravili díky vám, našim posluchačům. Vaše otázky jste v průběhu dne psali a posílali ve formě SMS-ek na číslo 774 39 a 38. Máte-li však ještě jakoukoliv otázku pro místopředsedu Senátu, místopředsedu sociálních demokratů Zdeňka Škromacha, stačí, když ji pošlete k nám sem do rádia Impuls. Ještě jednou číslo pro vaše otázky ve formě SMS zpráv 774 39 a 38. Patříte k senátorům, kteří navrhli obnovení výplaty podpory v nezaměstnanosti bez ohledu na to, zda propuštěný získal odstupné. Už jste si zajistili jako sociální demokracie, protože ve sněmovně máte menšinu, podporu pro ten váš návrh? Tak budeme o tom ještě jednat, protože tenhle návrh, který si dovolím tvrdit, je i v rozporu s ústavním pořádkem České republiky. Tedy návrh, který platí v současnosti. Ten návrh, který prošel je, a který znamená, že vlastně člověk, když dostane například 3měsíční odstupné, tak si vlastně platí podporu nezaměstnanosti z těchto peněz po dobu 3 měsíců a paradoxně dokonce v tom 3. měsíci ho může úřad práce povolat na veřejnou službu, takže bude makat za své peníze a ještě na obecním. Teď ta původní otázka. Máte ve sněmovně návrh, respektive máte pro ten návrh podporu ve sněmovně? Myslím, že vzhledem k tomu, že to je vlastně jenom jedna dílčí záležitost, která prošla v rámci těch velkých balíků, které vláda protlačila parlamentem, tak je tady šance pro ty rozumné poslance i z vládní koalice, kteří vnímají, že tohle není spravedlivé opatření, a kteří se tak vyjadřovali i v minulosti, tak aby to podpořili, a nemyslím si, že by tím porušili nějaký koaliční závazek, protože určitě v koaliční smlouvě tato věc není. Česká republika opět prožívá výrazný nárůst nezaměstnanosti, například v prosinci se zvýšila nezaměstnanost na 8,6%, průměr celé registrované nezaměstnanosti za loňský rok je právě také 8,6%. Pokud byste měl říci, které další vládní návrhy výrazně zvyšují nezaměstnanost nebo poškozují lidi, kteří jsou bez práce, a které návrhy budete v průběhu toho letošního roku předkládat, jaké návrhy by to byly? Tak já myslím, že ten hlavní problém vlády a této, ale i té vlastně předchozí, ještě Topolánkovi, kdy byl ministrem práce současný premiér Nečas, tak je, že vlastně postupně se přelévají peníze spíše do pasivní politiky, čili na výplatu dávek, místo na vyplácení aktivní politiky zaměstnanosti. Omezují vlastně v tom poměru, když končila naše vláda, tak ten poměr byl téměř 40% objemu se dávalo na aktivní politiku zaměstnanosti a u kterých konkrétních projektů byste měl tedy říci, že ty peníze na aktivní politiku zaměstnanosti, jinak řečeno, aby co nejméně lidí bylo bez práce, chybí? Tak jednak myslím, že je to útlum v současné době veřejných investic do oblasti dopravní a obecní infrastruktury, kde naopak právě v takovýchto dobách by vlastně vlády měly investovat. Nakonec i Karel IV. Stavěl hladovou zeď, aby zaměstnal lidi, protože ekonomicky je výhodnější lidem platit za práci, než platit za to, že tu práci hledají. Nakonec to součástí toho měl být i návrh na Kurzarbeit, kdy vlastně by v situaci, kdy firma ztratí zakázky, ale aby udržela zaměstnanost, tak by vlastně se spolupodílela se státem na udržení lidí v zaměstnání, byť třeba jenom na částečný úvazek, a je to lepší, než když ten člověk vlastně z té firmy odejde a přihlásí se na úřadu práce. Vláda zatím neprosadila onen německý pojem Kurzarbeit,
právě v České republice. V případě, že vláda tuto změnu nepošle do poslanecké sněmovny, počítáte s tím, že s tím přijdete vy v rámci možné legislativní činnosti poslanců? Určitě s tím přijdeme, ale pravda je, že za současné situace, která vládne v poslanecké sněmovně, kdy automaticky vládní většina zamítá vlastně všechny návrhy sociální demokracie nebo vůbec opozice, tak samozřejmě to nemá moc velký význam, ale zdálo se, že se bude blízkat na lepší časy, kdy vlastně jeden z koaličních partnerů se postavil proti církevním restitucím a hrozila nám, nebo naopak svítala naděje na slovenskou cestu, že by padla vláda a předčasné volby by například mohly být přímo volbu prezidenta koncem letošního roku nebo začátkem příštího, ale zdá se, že ani tato naděje zatím není. Takže určitě ten návrh je součástí našeho programu a ve vhodné chvíli, kdy bude reálná šance ho prosadit, tak samozřejmě s ním přijdeme. Když jsme u počtu lidí bez práce, odborníci tvrdí, že Česká republika by ve své strategii zaměstnanosti měla se také zaměřovat víc na populaci starší 50 let. To je jedna z nejvíce ohrožených skupin u lidí bez práce. Podle odborníků vzroste, pokud v té strategii zaměstnanosti se nebude Česká republika věnovat této skupině lidí, tak vzroste počet lidí závislých na sociálních dávkách do roku 2050 na dvojnásobek. Tady jsou slova Jiřího Fukana z brněnské pobočky úřadu práce. Ten problém spočívá v tom skutečně, že pokud někdo skončí zaměstnání po dlouhé době, po 30, 35 letech a přijde k nám, tak může narážet na určité problémy, jak ze strany zaměstnavatelů, tak možná i ze strany svých kompetencí, které mohou být i menší v některých oblastech, jako je třeba jazykové znalosti nebo počítačové dovednosti. Zaznamenal Radio Impuls slova Jiřího Fukana z brněnské pobočky úřadu práce. Jak by místopředseda sociálních demokratů a místopředseda senátu Zdeněk Škromach, který je dnes hostem Radia Impuls, podpořil zaměstnávání lidí nad 50 let, kteří na sklonku té pracovní kariéry přijdou o pracovní místo? Tak samozřejmě existují různé programy právě i zvýhodněného zaměstnávání, podporovaného ze strany třeba úřadu práce a podobně, ale já myslím, že je potřeba tady hlavně změnit to myšlení ve společnosti a i ve firmách, že to, že je člověku 30, ještě neznamená, že je lepší než ten, kterému je dneska 55 a 50. Naopak se ukazuje v různých studiích, které si firmy, ale i různé instituce dělají, že vlastně kolektivy složené z různých věkových skupin jsou daleko výkonnější než jenom ty takzvaně mladé. A jinak řečeno, podle vás ta podpora, kterou můžou učinit zákonodárci, respektive vláda, pro zaměstnávání lidí nad 50 let je dostatečná? Určitě není dostatečná, ale... Tedy s jakou změnou byste přišel, kdybyste byl ministrem práce a sociálních věcí? Říkám, jsou tam využity programy, které vlastně budou podporovat zaměstnání těchto lidí třeba po určitou dobu některými slevami nebo určitým příspěvkem zaměstnavateli. Na druhé straně ale i vedení k kampani právě tak, aby došlo k určité osvětě ve vztahu zaměstnávání této skupiny lidí, že to nejsou žádní outsideri a lidi, kteří naopak mají co nabídnout, protože mají odrostlé děti, mají zkušenosti a myslím, že v souladu vlastně těch pracovních týmů určitě i pro ty firmy jsou přínosem. Na druhé straně samozřejmě, pokud je třeba o nekvalifikované lidi a podobně, tak tam například rozvoj veřejně prospěšných prací v rámci obcí, kde i v minulosti vlastně tito lidé nacházeli možnosti a bohužel, ale ten současný systém, tak jak je, spíše ty lidi perzekuje a nakonec dneska, tady když čteme i nadpisy v novinách, tak manažerka už čeká, že by mohla jít zametat ulice a podobně v tom věku. A to si myslím, že není prostě využití těch znalostí a schopností lidí, které za těch 30-40 let zaměstnání získali. Pan Mareš, posluchač Impulzu, krom jiného zastupitel obce se Zdeňka Škromacha, dnešního hosta Impulzu, prostřednictvím telefonu 774-39-38, jeho otázka je ve formě SMSky, ptá. Pane Škromachu, co říkáte tomu, jak ministr práce a sociálních věcí Jaromír Drábek, a teď je slovo, které nemohu použít kvůli tomu, že je vulgární, tedy jak se vyrovnal s obcemi v případě pracovníků veřejně prospěšných prací?
tak, jak je jeho zvykem. A tam, kde by lidé mohli nabídnout práci, je taky ořízné. A myslím, že ten trend je teď dlouhodobý, pokud vládne pravice. A za pana Drábka je to ještě víc vidět, že vlastně zatímco by měl zvýšit obcím finanční prostředky na zaměstnávání lidí pro obce, protože to je přínos i pro ten vzhled obce a pomáhá to hlavně menším obcím, které nemají technické služby a podobně, a kde to zaměstnávání bylo v desítkách i stovkách, tak dneska to je v jednotlivých a dokonce se zkracují ty podmínky. Pokud byste měl tedy vy přijít s konkrétní změnou, co byste změnil na tom současném systému zaměstnávání lidí v rámci veřejně prospěšných prací? Tak určitě bych převedl výrazně více finančních prostředků z pasivní politiky, čili z výplaty dávek na aktivní politiku, to znamená i pro obce na veřejně prospěšné práce, protože lépe je, když člověk pracuje. Ale zároveň by vám asi ty peníze chyběly v těch sociálních dávkách, tedy Nechyběly, protože když ten člověk pracuje, tak dostává, tak ho z části platí úřad práce, z části ho platí obec a odvádí pojištění a nečerpá samozřejmě sociální dávky. Premiér Petr Nečas tvrdí, že pro vládu je v současnosti klíčové i podpora podnikání a živnostníků. Například vláda chce snižovat administrativní zátěž podnikatelů. Předseda vlády Petr Nečas v tomto týdnu slíbil snížení zátěže podnikatelů o necelou třetinu. Chceme do konce tohoto volebního období snížit administrativní náklady podnikatelů a firem o dalších 11 miliard korun, to znamená zhruba na necelých 52 miliard korun, to znamená, že by došlo k poklesu prakticky o 30%. Zaznamenal Radio Impuls slova premiéra, šéfa občanských demokratů Petra Nečase. Ve vládě se také vede spor i o snížení takzvaných výdajových paušálů živnostníkům a řemeslníkům, chcete-li osob samostatně výdělečně činným. Ministr financí Miroslav Kalousek chce výdajové paušály vrátit na úroveň před rok 2005. Podpořil by místopředseda ČSSD, místopředseda Senátu Zdeněk Škroma, který je dnes hostem Radia Impuls, takový návrh? Tak je potřeba zdůraznit, že paušály pro živnostníky zavedla vláda sociální demokracie. Ano, jak říká Petr Nečas, když ty výdajové paušály tak štědře nastavil ministr financí Miroslav Kalousek, dnes tedy ministr financí, s někdejším ministrem financí Bohuslavem Sobotkou, s předsedou sociální demokracie, tak Petr Nečas říká, ať si to Kalousek zase vrátí na úroveň před rok 2005 právě se Sobotkou. Tak já myslím, že tady je potřeba vycházet z toho, jestli chce nebo nechce zatěžovat živnostníky, a tohle opatření by znamenalo, že by se ta situace hlavně drobných živnostníků zhoršila, tak jak jej navrhuje Nečas. A v souladu vlastně s dopady, které navrhla vláda, a to je potřeba brát v kontextu, například zvyšování DPH, to je taky paradoxní, že za vlád sociální demokracie se DPH snižovala z 22 na 19%, základní sazba byla 5%. Teď návrh na příští rok 14% snížená sazba a 20% základní. Takže vy byste nesahali na výdajové paušály živnostníkům osob samostatně výdělečně činným, jak navrhuje Miroslav Kalousek? Tady by měla předcházet nejdříve analýza toho návrhu, z čeho vlastně vychází z té situace, která je, stejně tak, jako když Nečas tvrdí, že sníží o miliardy ty hausnumera, když člověk slyší náklady firmám, ale přitom není schopen specifikovat v čem. To je stejně, jako když Drábek říká, jak ušetří 100 miliony na tom, když změní sociální systém a přitom vyhazuje 100 miliony za počítačové systémy, jsou dveře, které nefungují, které vytváří naopak fronty a komplikují ten systém. Pane místopředsedo, vy bez zesporu nějakou analýzu máte. Jestliže odbory tvrdí, že osoby samostatně výdělečně činné, tedy živnostníci, řemeslníci, ale i advokáti, zkrátka ti, kteří pracují na nějaký živnostenský list, odvádějí do státního rozpočtu méně než zaměstnanci a že zaměstnanci jsou znevýhodněni oproti osobám samostatně výdělečně činným, i když zástupci osob samostatně výdělečně činných zase říkají zaměstnancům, my si musíme sami platit dovolenou, nemáme nárok na některé sociální výhody jako zaměstnanci. Tak upravoval byste ty paušály, respektive výhody, které mají osoby samostatně výdělečně činné? Ty živnostník, který zaměstnává jenom sám sebe, tak vlastně sám sobě zaměstnavatelem, čili tam se zbíhají dvě role v jedné, takže na něm záleží, kdy si udělí dovolenou a kdy si ji zaplatí. Já to trošku nadsazuju, že jo? Ale samozřejmě tenhle spor existuje dlouho. Ale jak byste se tady s ním vyrovnal vy, tady důležité, kdybyste byl? Že
minulá Topolánkova vláda, kde mimochodem Nečas byl ministrem práce, tak zvýšila ty paušály právě těm živnostem, které nemají žádné výdaje materiální. To jsou například ti advokáti a podobně. A tam si myslíme, že by k tomu snížení na tu původní hranici, která byla za nás, by asi bylo vhodné, nebo možná nějakou podobnou. Pokud jde o živnosti, kde naopak je prokazatelné, že nakupují materiál, nakupují různé nástroje a podobně, že čili ten materiální spotřeba je výrazně vyšší, tak tam nějaký důvod k výraznému snižování paušálu není. Protože tam je jinak řečeno dotále. Tedy u zemědělců, řemeslníků, kteří si mohou odečít 80% ze svých nákladů, tak tam byste ony výdajové paušály neměnil. Přesně tak a navíc je to jistota vybraných daní, protože tihle lidi nemají důvod podvádět a odvedou daň řádně, kdežto, když potom se zavede příliš mnoho různých parametrů, tak se hledají různé daňové úniky a myslíme si, že ty jasná pravidla jsou, ale samozřejmě, když někdo potřebuje ke své činnosti akorát tušku a jednou za čas si koupí laptop, tak asi zřejmě ty paušály tam nemají zdaleka takové opodstatnění. Radio Impuls vysílá Václav Moravec. Připomínám, že hostem dnešních impulzů je místopředseda Senátu a sociálních demokratů Zdeněk Škromach. Fond ohrožených dětí, jak víte z našich zpráv, kritizuje novelu zákona o sociálně právní ochraně dětí. Podle ní by měl stát od pololetí, například klokánkům a podobným zařízením, dávat méně peněz. Tady jsou slova Marie Vodičkové. Ta novela, pokud by prošla v tomto znění, tak by 100% znamenalo likvidaci sklokánků. Nejenom proto, že se snižuje státní příspěvek asi o 11%, ale jeho výplata se ještě oddaluje o 4 měsíce zhruba, které by vůbec nebyly ničím pokryté. Ten státní příspěvek už teď pokrývá pouze 2/3 nákladů, a to velmi takových skromných, kdy skutečně tety nám nastupují za 12 000 hrubého a 1000 korun za víkendy. A po 3měsíční zkušební době mají 15 000 hrubýho. Vysvětluje v rozhovoru pro Radio Impuls šéfka Fondu ohrožených dětí Marie Vodičková. Už má Zdeněk Škromach jako místopředseda Senátu jasno, zda podpoří novelu zákona o sociální právní ochraně dětí? No, v té podobě, tak jak ji předkládá vláda, tak určitě ne, protože jednak, tak jak bylo řečeno, je paní Vodičkovou, ale samozřejmě nejenom jí, protože se to dotýká i dalších, v situaci, kdy vláda jednostranným zvýšením daně z DPH vlastně zvyšuje náklady těmto zařízením, tak jim snížit příspěvek o 11%, to je prostě něco nehorázného. A navíc takové ty revoluční pochody a sociální inženýrství ministra Drábka, kdy chce během několika měsíců tady udělat revoluce, které v jiných zemích probíhaly celá léta. Co teď konkrétně máte na mysli? Je to zrušení, jakoby zrušení zařízení, které vlastně poskytují služby pro rodiny, pro děti a podobně, že chce prostě převést na jiné, je tady do těch forem jiných, a tam si myslím, že ten problém je prostě, že tohle všechno je nepřipravené a že to jenom vyvolá chaos a zmatek, podobně jako vyvolali změny, které platí od prvního ledna. Uvažujete tedy v Senátu o tom, že byste ten zákon posílali do poslanecké sněmovny s úpravami, tedy zákon o sociálně právní ochraně dětí, nebo že ho úplně zamítnete? Na to je zatím ještě brzy, protože sněmovna ho ještě neprojednává nebo neprojednala, takže uvidíme, jaká bude vůle vládní koalice vést nějakou diskuzi s opozicí, ale zatím to většinou bylo tak, že vládní poslanci dostali příkaz K9, K6 se dohodla a nějak nebyli schopni už dál vést nějakou diskuzi nad věcnými argumenty, takže uvidíme, jak to půjde z poslanecké sněmovny, a možnosti jsou vrátit sněmovně k přepracování s novými návrhy, anebo vrátit jako zamítnutí. Ale spíš uvidíme, nechceme dopředu předjímat, ale tohle jsou věci, které samozřejmě potom vyvolávají problémy, které už dneska reálně existují, třeba v oblasti vyplácení sociálních dávek, protože hrozí nebezpečí, tak jak jsou informace z úřadu práce o tom, že nebudou schopni vyplatit například dávky životního minima hmotné nouze, které byly převedeny z obcí, a kdy na to ministerstvo vůbec nebylo připraveno, a od nového roku naběhly vlastně nové programy, počítače. Samozřejmě investice to asi byla dobrá, jak píšou Piráti na svých stránkách, tak pan ministr a ministerstvo dalo ty zakázky firmám, které jsou jim zřejmě velmi blízké,
ale určitě to nebylo ve prospěch těch, kteří v tom systému, jak se říká lidově, žijou z ruky do huby a mají platit nájem, mají platit inkaso a podobně a peníze jim přijdou třeba až příští měsíc, nebo otázka, jestli obce měly tu šanci, že vlastně ze svého rozpočtu mnohdy dotovali státní finance, které jim třeba došly až v únoru nebo v březnu. Další otázky, které přicházely od posluchačů Impulzu. Jedna z nich se například týkala toho, zda už jako místopředseda Senátu i senátor máte jasno, jak budete hlasovat o zákoně o přímé volbě prezidenta? Tak to já jsem měl vždycky. Přímá volba prezidenta je v programu sociální demokracie už asi 12 nebo 15 let a já jsem rád, že konečně ji prosadíme, takže jednoznačně podpořím přímou volbu prezidenta, stejně jako naprostá většina i našeho senátního klubu. A já proč řím, naprostá většina, proč ne celý senátní klub? Možná, že všichni. Já nemůžu mluvit za všechny, protože ne všichni. Počítáte, že tam ale bude jednotné hlasování? Tak ne všichni naši senátoři jsou členové sociální demokracie, takže v senátě tím klubu se drží právo jaksi vlastního názoru, ale tak, jak ukazují tedy názory, tak to vypadá, že to bude téměř všichni, pokud to nebudou všichni. Ale a vrátíte novelu změny ústavy, respektive změnu ústavy, vrátíte do poslanecké sněmovny? Ne, o tom se neuvažuje, protože to by samozřejmě bylo předmětem i možná ústavní stížnosti, protože Senát má proceduru, takže schválí, neschválí a pak schválí pozměňovací návrhy a vrací sněmovně, čili už pak neschváluje, čili ty názory se na to různí. Takže jasno máte v tom, že nebudete vracet změnu ústavy do poslanecké sněmovny? Protože i na to je potřeba ústavní většina a znova zdůrazňuji, že očekáváme podporu i od vládních klubů ODS a hlavně TOP 09, protože to jsou strany, které vlastně říkali, že oni jsou ti, kteří tuto změnu podporují a ukazuje se, že to tak zcela úplně a pravda není, ale věřím, myslím, jsem přesvědčen o tom, že v Senátu je potřebná ústavní většina z přítomných senátorů, čili z těch, kteří jsou přihlášení k hlasování, že tahle změna projde a byl bych docela rád, kdyby například přímá volba prezidenta byla spojena s předčasnými volbami do poslanecké sněmovny, protože se padne vláda. Je to i to, proč hrajete na přímou volbu prezidenta, že tušíte, že po krajských volbách, pokud je opět vyhrají sociální demokraté a strany vládní koalice, dopadnou špatně. Takže se tady nabízí čtvrtletí pro vedení kampaně, protože na podzim budou krajské a senátní volby a na jaře by mohly být volby prezidenta právě s předčasnými volbami? Tak určitě to není hlavní důvod, ale je to jeden z důvodů. No, není to jeden z důvodů, ale je to taková, jakoby, když se často se argumentuje, co bude stát prezidentská volba, ale demokracie prostě něco stojí a nejjednodušší a nejlevnější způsob vládnutí je diktatura, anebo řekněme nějaká jiná forma vládnutí jednotlivců nebo nějaké skupiny bez vole, protože to je levné. To nic nestojí a samozřejmě, ale to si nemyslím, že by bylo dobře a tady je dobrý, když si lidi můžou alespoň minimálně jednou za 4 roky vyměnit ty, které zvolili a když nejsou spokojeni. Ale spíš je to reakce na to, že by to otvíralo vlastně možnost taky najít vhodný termín předčasných voleb, situaci podle toho, jak dopadnou krajské volby, které by mohly být takovým referendem vlastně o nespokojenosti lidí s touto vládní koalicí, která vlastně neslyší na demonstrace a neslyší ani na volání lidí, kteří to cítí, že tohle to není to, co by si představovali. Konstatuje místopředseda Senátu a ČSSD Zdeněk Škromach, který byl dnes hostem Rádia Impuls. Děkuji za rozhovor, těším se příště, na shledanou. Takže hezký večer i mým přátelům z Facebooku a všem ostatním, kteří mě podporují. Hezký večer. Teda vy si zase děláte reklamu. Zdeněk Škromach.